tak to nic, no. No, jojojoj, děkuju za to, jojojoj. To bylo hodně těsný. No, OK, tohle bylo jako, čekal jsem, že to hodí těsně vedle nás. Že se, ne. Já si povídám a zapomněl jsem na to, že jedeme tanky jungle item. A že asi jako ty vlky vyprovokujeme, jo? A že asi umřeme, no. To bylo uchvatný. To nebyl ani bronz moment, tohle bylo něco úplně...